kteří se k nám zavítali. Rád bych vás všechny přivítal v dnešní slavnostní den na oslavu 145. výročí vzniku SDH v Kryné. A z tého výročí vzniku Československa. Ale slovenský symbol svobody a demokracie již 170 let. Oficiálním národním symbolem se stala v červnu 1848 během slovenského sjezdu, kde měl navrhnout tehdejší obrozenický básník František Ladislav Čelakovský. Velkou úlohu pak sehrála Lípa i v roce 1918, kdy národ slavil vznik Československa. Lidé jich tehdy ve všech koutech republiky sázeli tisíce.
Vážení občané, dovolte mi, abych vás pozdravil u příležitosti významného výročí 100 let od vzniku Československé republiky a zároveň 145. výročí založení Sboru dobrovolných hasičů v Kryrech. Ještě jednou vítám naše milé hosty, pana vicehejtmana kraje, pana doktora Rybáka, starostu dobrovolných hasičů Ústeckého kraje, pana Heinze, zastupitele Ústeckého kraje, pana Václava Beneše. Vítám všechny starosty okolních sborů dobrovolných hasičů a všechny členy, kteří přijali pozvání našich hasičů a přijeli podpořit toto naše významné výročí. Vážený pane starosto, milí hosté, vážení kolegové, dovolte, abych i já pozdravil vaše 145. výročí založení sboru dobrovolných hasičů zde v městě Kryry. Velmi si vážím toho, že se můžu zde zúčastnit vašeho výročí. Chtěl bych zde na tomto místě poděkovat sboru dobrovolných hasičů, který vlastně kulturně společenské činnosti, jak ve výjezdové činnosti, už zde to zmínil pan starosta, že v minulosti měli jste zde povodně a dobrovolní hasiči opravdu zasahovali na profesionální úrovni. Takže chtěl bych vám poděkovat za práci těch 145 let vám i vašim předchůdcům. Jsem přesvědčený o tom, že dál, protože vychováváte si mládež, že dál toto hnutí zde ve městě Kryny nezanikne a do dalších let vám přeju hodně úspěchů, pevného zdraví, ať se vám daří. Nyní bych rád předal stuhu k praporu sboru dobrovolných hasičů Kryry. Ke stému výročí vzniku samostatného Československa. Je mi nesmírnou ctí být u příležitosti 145. výročí vzniku sboru dobrovolných hasičů města Kryry. Jsem za to opravdu moc rád. A jménem Hasičského záchranného sboru Ústeckého kraje bych chtěl poděkovat za dosavadní spolupráci, která mezi námi fungovala, funguje a věřím pevně, že fungovat bude. A popřát do dalších let mnoho štěstí, zdraví, a ať se vám daří minimálně tak, jak města prostě Kryry, ale i širšího okolí. Ten je vysoký. Moc jsem narost. Chtěl bych především poděkovat za pozvání na dnešní akci, kterou si připomínáme společně 100 let od vzniku samostatného Československa. Dovolte mi, abych vám současně předal pozdravy hejtmana Ústeckého kraje Oldřicha Bubeníčka, který původně se chtěl zúčastnit, ale bohužel musel odejet služebně do zahraničí, takže rád jeho pozdravy vám všem předávám. Dnes si současně připomínáme 145 let od vzniku vašich dobrovolných hasičů. Už sám ten věk ukazuje, že hasiči patřili k prvním spolkům, které ještě za Rakouska-Uherska v Českých zemích patří k nejdéle sloužícím, neli úplně nejdéle sloužícím starostům celého Podbořanska. Myslím si, že jeho práce a práce jeho kolegů zastupitelstvu je v Kryrech i v jeho satelitních obcích vidět. Ale nejen práce ve vašem městě, váš starosta je aktivní i v celém regionu Podbořanska. Je mi proto ctí můj jménem hejtmana Ústeckého kraje předat hejtmanovu medaili a pamětní list. Pane starosto,
starosto, velké poděkování za vaši práci, ať se vám všechno daří a hlavně, ať se vás drží zdraví. A vám děkuji za pozornost a přeji příjemnou zábavu. Nejstarším členem Sdružení dobrovolných hasičů Kryry, a to od roku 1961. Za tyto léta vystřídal několik funkcí v rámci sdružení, ale nejvíce si ho všichni pamatují jako velitele jednotky Sdružení dobrovolných hasičů v Kryre. Potlesk pro Václava Milotu. 69. Za tato léta vystřídal několik funkcí a především zastával v rámci sboru tu nejvyšší, kdy byl starostou Sdružení dobrovolných hasičů. Jiří Korecký. Od roku 1973 ve Sdružení dobrovolných hasičů zastával léta funkci pokladníka. Karel Spurný. Ve sboru zastával různé funkce až po funkci starosty Sdružení dobrovolných hasičů Kryry. František Lehký. Od roku 1975 ve Sdružení dobrovolných hasičů pomáhal především s výchovou mladých požárníků ve své době. Václav Hubalík. Dobrovolných hasičů v Kryrech. Pan Horník je členem sdružení od roku 1976, tedy více než 40 let. Jiří Horník. Dobrovolných hasičů v Kryrech byla vyhlášená soutěž pro děti v mateřské škole pod názvem Jak si představujete hasiče? Byli vyhodnoceni žáci první třídy základní školy, kteří navštěvovali mateřskou školu na jaře tohoto roku, a děti z mateřské školy. Proto ať předstoupí děti z první třídy základní školy. Maruška Burešová, Péťa First, Kája Rubáš, Šimonek Marišler, Luboš Šek Jedlička, Adam Kopřiva, Šimonek Neifl, Martina Kadlečková.